Žák odborného učiliště ve Svitavách během vyučování zabil svého učitele. Lidovci požadují, aby měli v koalici právo veta v důležitých personálních otázkách. V Belgii začal proces století. Před soudem stanul pedofil a vrah Dittrů. Česká republika má dalšího mistra světa, je jim Ivo Dvořák z Prahy. Jestli vám to jméno nic neříká, zřejmě to bude oborem, ve kterém je nejlepší. Včera se vrátil z Havany, kde vybojoval titul mistra světa ve znalostech a servírování doutníků. Zapálit si pojíde doutník je podle mnohých prostě lahoda. A co teprve, když vám ho servíruje skutečný mistr? A ten je teď na světě jen jeden, jmenuje se Ivo Dvořák a bydlí v Praze. Dovolte, abych vám nabídl nějaké doutníky po vašem dobrém obědě. Před dvěma dny vytřel zrak celé země kouli, když na Kubě zvítězil ve znalostech a servírování doutníků. Kubánci byli trošku, řekl bych, zaskočeni. Na doutníkový festival se náš mistr také pořádně připravoval, hodiny příležel v knihách. Můj otec hledal intenzivně teploměr, jestli nemám horečku, že se chci učit. Porotu si získal i při další disciplíně. Jeho kombinace koňaku s doutníkem s ní pořádně zatočila. Není divu, vždyť celé dny a noci koštoval a zapisoval opravdu pečlivě. Jiný doutník použijete přes den po dobrém obědě a úplně jiný použijete po večeři. Pan Dvořák by jistě okouzlil mnohé slavné. Doutníky si dopřávali Churchill, Hemingway, donedávna je kouřil i Fidel Castro. Neodolali jim ani Bill Clinton, Mel Gibson či Arnold Schwarzenegger. Pravé kubánské ale mohou přijít pěkně draho. Může stát 50 korun, ale také i 1350. Zkrátka není doutník jako doutník, tohle je kulebra opravdová specialita. Jsou to spletené tři doutníky v jednom. Ale pozor, kouří se každý zvlášť. Už teď se pan Dvořák těší na Kubu znovu. Příští rok totiž zasedne na festivalu v Havaně jako porotce. Lucie Alexová, Televize Nova.